50. Levá tři tyč. Váže pravá tři přes horizont. Pravá tři je přes horizont a 30. Pravá tři kolej a 50. Levá dva přes horizont, full a 100. Není full. Jo, pravá dva tyč. Pravá dva tyč. Váže levá dva tyč a 100. Pravá tři tyč kolej. Pravá tři tyč kolej. A 50 horizont. A 50 levá jedna váže pravá tři tyč. Pravá tři tyč. Váže levá jedna a 100. Levá tři tyč dlouhá. Tři tyč dlouhá. A 50 pravá tři dlouhá neřeš. Horizont levá dva dlouhá. Horizont levá dva dlouhá, váže levá jedna. Levá jedna a 100. Brzda, brzda, pravá jedna, hned tři přes horizont tyč. A 100. Levá tři dlouhá. Levá tři je dlouhá a 50. Levá tři přes horizont tyče. A 150. Pravá jedna full tyč na konci. A 150. Levá dva a 50, levá tři tyč. Levá tři tyč a 50. Pravá tři tyč dlouhá. A horizont a 50, levá tři tyč. Váže pravá tři. Pravá tři, váže levá dva tyč přes horizont. Váže pravá tři tyč a váže brzda, brzda, levá pět tyč. Levá pět tyč. Váže pravá jedna tyč a 50, pravá dva tyč. A 150, brzda, brzda, levá pět odboč. Levá pět odboč. A povolí jedna. Váže pravá jedna dlouhá. Budou klády a 30, bude pravá tři. 30, pravá tři. A 50. Levá jedna neřeš, váže pravá dva neřeš. A 50. Pravá jedna váže, levá tři neřeš. A 100. Pravá jedna váže, levá dva přes horizont neřeš. Váže pravá jedna a 100. Můstek pravá dva a 50. Pravá jedna a 50, levá tři tyč. A 150. Na horizont u stromečku 50, brzda, pravá tři tyč, bordel. Pravá tři tyč, bordel. A 100. Levá čtyři tyč, levá čtyři tyč. Váže pravá dva a levá jedna a 50, levá tři přes horizont. Hned pravá dva a 50 horizont středem. A 50, brzda, brzda, levá tři zabalík na hlavní kope. Kope to. 150. Pravá jedna, 50. Levá dva full, váže pravá jedna a 100. Brzda, brzda, pravá dva a 30, levá 8. 200. Brzda, brzda, pravá 8. Pravá 8. A 200. Levá dva a 100. Levá jedna a 50, levá dva. A za levou 200. Brzda, brzda, levá jedna, 50, retardér zleva. Levá jedna, 50. A pravá tři rychlá. A 150. Pravá jedna, váže levá jedna, utáhne dva. Utáhne dva. A 50, levá dva. Brzda, brzda, pravá jedna, 50, brzda, brzda, levá pět zabalík. Váže pravá pět zabalík. Váže levá jedna zabalík a 100. Pravá tři tyč rychlá, povolí. A 50. Levá tři na most do úzka. Levá tři na most do úzka. Váže levá jedna.
a 200 pravou. 200 pravou. A brzda, brzda pravá. Dva váže, levá, 4 tyč. Levá, 4 tyč. Váže pravá, 3. Pravá, 3 váže, levá, 2. A levá, 2 váže, pravá, 2 přes most. A levá, 3. A 50. Brzda, brzda pravá, 9 za balík. 50. Pravá jedna váže, levá 3 tyč. 3 tyč a 50. Levá jedna váže, pravá 3, 80 dlouhá na konci, tyč rychlá. A 150. Vole, klidu, levá 2 dlouhá. A 50 je levá 3 tyč. Levá 3 tyč. Pravá 3, 80 dlouhá tyč bude. Pravá 3, 80 dlouhá tyč. Na horizont 50 dlouhý, brzda, brzda, levá 5 tyč. A 100. Brzda, brzda, pravá 8 na konci tyč. Pravá 8 na konci tyč. A 50. Levá 2 přes horizont, utáhne 3. A 50. Horizont 7, 50. A levá 2 přes horizont, dlouhá. A 50. Je pravá 3. Jo, pravá 3. Pravá 3. A 50. Pravá 1, 20. Utáhne 4. Utáhne 4. Váže pravá jedna, do levý 4 tyč, levá 4 tyč, váže horizont 7 a do pravý 3 tyč, do pravý 3 tyč, a pravá 3 a 50, horizont 30, levá 5, odboč bordel. Ty vole, polosa. Řaď. To je píči, to je polosa. Co? Jo, viď. Nejde nic.